Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Wildcraft. A vy jste mě teda donutili si to znova stáhnout. Já jsem to už nechtěla hrát, ale říkám OK, říkali jste mi furt, že tam jsou nový zvířata, je tam nějakých nových map a všechno. A tak já jsem si to včera stáhla a vlastně už jsem jako trošičku zkoumala. Ty zvířata tady jsou fakt pěkný, mně se strašně líbí ten gepard. Ale bohužel jsme chudí, takže to bude o štěstí spíš to dostat. No a teda zkusím pár dílů, uvidím, jak to půjde, jestli vás to bude bavit nebo ne. Viděla jsem, že tady byly nějaký změny, nebo spíš všimla jsem si, dáme single player. A já nevím, kam mám teď jít, sakra, ta myš se furt seká, ale mám pocit, že je to horší než předtím. Tady jsou nějaký nový mapy, musím si je prý upgradeovat, tady jsem to zkoušela. Já jdu na tu farmu, protože já jsem tam, myslím, měla nějaký úkoly ještě fakt jako zdávna. Takže asi spíš tam začneme. A všimla jsem si těch levelů, že je to tam nějak jinak. Vůbec jako jsem to nepobírala, takže jestli mi to pak někdo vysvětlí, tak jako budu ráda. Já jsem tedy doma. To ovládání snad bude přijatelný, nebude to tak hrozný. Jsem to zkoušela teda nastavovat nějak, ale já nevím, proč to tady vidím. Předtím mám pocit, že to nebylo. Jo, takže kozy, prasata, krávy, takže jsem správně. Tak tady si klikneme, ať běžíme. A rovnou teda, když ji tady vidím, tak už nebude existovat. Jako ty vlky mám strašně nahypený, to mám radost, ty jsou silný, za ně ráda hraju. A jenom trošičku to řve, sakra, já nevím, už jsem to dala trošku jako na míň, a ještě já to pak nějak stěším ještě ve Vegasu a bude to, i když já mám pocit, že se mi to takhle nesekalo. To je jiný. Já se s tím musím pohrát, to nejde, říkám, já jsem si to včera jenom stáhla, já fakt jenom chviličku jsem hrála, takže já nevím, jež, už to má 70 level. Počkejte, jo, tuhle, tam to byla ovce. Proč já to mačkám, když já to mám vlastně... já to mám nastavený tady, počkejte, musíme něco udělat s tou hlasitostí, takže já prostě jdu sem. Já si to dám trošku na míň, možná to pak jako vy neuslyšíte vůbec, ale mě to štve. Hele, to možná tady bude reklama, když na to kliknu. Takže... Jo, byla tam reklama, ok, takže počkejte, tady jsou nějaký vajíčka. A já mám 25 a prej... Je obdržíme, když lovíme nepřátele, který jsou vyššího levelu než 50. Je to ještě náhodná šance? OK, já jsem zvědavá, to zkusíme, možná tam bude nějaký petík. Tady máme ranky a já vím, že jsem si to tady pobrala kromě petíka, já nemám žádnýho. Takže já jsem asi úplně na nějakým strašně prvním ranku. Nováček, no samozřejmě, jako co to tady člověk by chtěl. Tohle známe, tohle je dobrý, tady nemám peta. A pak mě trošku štve, já nevím už, jak se to dělalo. Mě to furt říká, že mám level up. Ale čeho? Že uvidíme, to je hrozný, to sekání mě fakt úplně štve. Takže kravičko, ty si to... Ju, to je nějaká hodně silná, tak já budu utíkat, to je takovej... Taková ta moje strategie, kterou jsem dělala vždycky. A dostala jsem 21. Ňam, sníme, chceme XP, chcem si trošku nabrat života. Takže krávy jsou silný, ale ty taky potřebujeme, takže to všechno zabijem, pak dostanu peníze a můžeme na konci udělat zase, já tohle měla strašně ráda, ty truhličky. Pojď. Smečko má, ještě že oni neutočí na to můj smečku, to je tak dobrý, že jde jenom po tom hlavním. Budeme dělat takový kroužky. Tak. Já chci myš. No já si nestihnu ani kousnout, to je docela nebezpečné, ten jako život, který člověk potřebuje fakt jako zvyšovat. Hele, prasata, ty taky máme zabít, OK. Hop. Tak, smečko. No tady ještě prší, ty FPSka, to tam moc nepomáhá. No, dobrý, tak já nevím, stihnu to? Yes. Stihla jsem to, tak teď tady vidím prasátko, takže můžeme vzít rovnou i to prase. Pak tamhle vidím asi další kozu.
bude můj další kandidát na to, aby byl sežrán. Mohla bych někdy zkusit třeba i za ty koně hrát, ale tam jako tím levelem to není úplně jako krásný. Takže já říkám, já ráda hraju za ty vlky. Pak mi hodně lidí psalo, že mě potkali třeba v onlineu a já online vůbec nehrála, takže vždycky jsem se pousmala a říkám, OK. Říkám, takže si někdo hraje. A vždycky jsem psala do komentářů, že já vlastně multiplayer nikdy nehrála. A když tak snad vidí to moje jméno, já nevím, jestli se tam jako musí člověk založit novej ten účet. Fakt nevím, já vůbec nemám s těma zkušenosti. Tak prasátko, mé. Mě hned krabička. Těch krav je nejmíň, protože jsou těžký. Hele, já je nechám to sníst. Protože asi jako... Na mě si jinak nic nezbyde, vlci! Myslím, že na té mojí hlavní postavě jsem si dávala hlavně na toho životu. A stamina. Bych mohla zdrhat. Nějak jako... Si to nějak nepamatuju už, co všem jsem dávala. Jako těm ostatním asi spíš na ten damage. Aby to tady jako zvládli trošku pobít. Takže, počkejte, kravičky nemáme ještě, potřebuji jednu, ale ta myš neslopně. Tady vidím prasátko. Že jdeme rovnou na ně. Škoda, že nemůžu dělat něco jako takový ten strategický postup, že tam pošlo na něj 4 vlky a já nevím, třeba další 2 půjdu se mnou. To by bylo fajn. Třeba to jde, jenom to nevím. Ale pochybuju. Ale slepičku nechci, ty dneska ušetřím. Já chci vás. Pojď. Smečko? Oni tam žrali určitě. No. Jako říkám, já tohle mám úplně nejjednodušší zabíjení. Tak. Tady je ten bík určitě, možná, furt. To si pamatuju. Tady byl ten super bug. Který hodně lidí využívalo, který už asi nefunguje. Tak, oni jdou 2, nevadí. Jedno bude down. A to další znova přijde. Tak, pojďte, ne, nežrat, ještě tady máte prácičku, musíte být inteligentní, jsme smečka. Jeden trošičku odláká a zbytek bojuje. S těma prasatama asi bych mohla, když, no mají větší život než já, ale teď záleží kolik dávají damage, ty krávy dávají hodně, ježišmarja, už potřebuji jenom jedno, ale nevadí. Pojď. Dřív to bylo asi jinak, dřív když to prasátko tam nekoukalo, nebo nějaký to zvíře, tak vlastně mi to, vlastně neutočil potom, pokud si teda dobře pamatuju. No. Tak, prasátka máme, ještě jednu krávu, ta je hned tamhle, a potom kozy, a ty, teda jako úplně nevím. Oni jsou agresivní, pomoc! To nechcem, slepičky nepotřebuju. Kozy byly předtím, jak je tamhle. Já vím, že jsem dělala předtím i takovou tu věc, že jsem šla domů, pak se vrátila, oni se tady respavli jiný zvířata, ale... A tamhle je. Tady mám. Pojď. Tebe zvládnu, ne? No, jako se smečkou určitě. Au. Tak, snědený. A tam je další. Pojď. Nevím, proč se to takhle laguje. Já mám pocit, že to předtím takhle nebylo. Možná zkusím trošku ty ramky ještě uvolnit. Asi toho veme víc, protože ten emulátor je prostě náročný. Tak, ještě 2, a já tam vidím rovnou 1. No a potom pár bedínek otevřeme. Dostaneme sem ještě nějaký peníze. Pojď. Pak někdy můžeme zkusit jít ty jiné mapy. Ale to asi až nás tam pošle na nějaký ty úkoly, protože takhle... Jo, bych tam šla jenom tak pro zábavu. A jenom se tak mrknu. Hele, máme tady poslední.
že pojď. Up. No a budem to mít hotový. Tak. No a tohle mě štvalo vždycky. Počkejte, ono je tam 12 hodin, nebylo tam kdysi 24 hodin? Možná to snížili, protože to bylo strašně otravný. Přesně se to pak jakoby posunovalo a když já jsem to fakt chtěla natáčet postupně, tak to nešlo. No pravděpodobně bude zase reklama. Nemám ráda reklamy. Nemám ráda reklamy. Tak a my jdeme otevírat, počkejte, store. Ne, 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 ne. Tady. Jdeme si otevřít. Já jsem tam měla vždycky radost, co dostanu, jestli tam třeba nebude legendární nějaký zvířátko. OK. Dostáváme, koukám tady i věcičky, takže můžeme něco dělat do domečku. Na to se můžeme podívat třeba v příštím videu. To je hezký, že mi to dává věci na zvířata, který nemám, ale OK, tak jako ta příprava. Bum. Oh, já mám medvěda, OK. Tak to se mi líbí. Oficiálně máme medvědu. Tak. Ty jsou rare. Ale skin, já ještě nemám toho spíš bych chtěla toho geparda, ten se mi líbí, ten je fakt pěkný. Ale medvídek tak jako neuškodí. Duplikát, to nechcem. Chceme geparda. Hele. Hele, máme nový oblečení na lva. Skin, elixír, jasně, brejle, tady je tolik věcí přidaných. Tak. Lišku. Ne. Ty věci se mi líbí. Legendary, krása. Máme ještě vůbec nějaký peníze asi ještě, jo? Aha, to není prase, to je jenom maska. Je, můžu free, ale za reklamu, to nechcem. Takže, kolik máme tady toho? 63? OK, skoro. Skoro to máme. Takže dámy a pánové, já doufám teda, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, pokud na tom budou nějaký lepší zhlédnutí, tak 100% jako klidně další díly udělám. Tady chce člověk jako trošičku tu motivaci, aby to nenatáčel pro pár lidí. Takže jsem vám takový jako to přáníčko splnila a natočila jsem vám to. OK, my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!